Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Takže dnes si zapojíme Arduino a přidáme tam LED diodu, takže budeme blikat s diodou. Takže tady mám nepálivé pole, budeme potřebovat. Tady ten zdroj tam potřebovat nebudem, ale já ho tam mám, takže Arduino, pak počítač s kabelem USB typu B. A připojím tady Arduino. A dále nějakou diodu, nějaký rezistor a ještě nějaké propojovací kabely. Tady mám takové dva. Tak jestli nemáte nějakou tu diodu, tak tady když to je integrovaná, tady ta L, to je s tím Lkem, je na pinu 13. Takže když to chcete vyzkoušet, tak můžete vyzkoušet takhle. Takže se vrhneme do to zapojování, já to připojím na pin 8. Takže tady tak připojím kabely. První, teď dám rezistor, ten je 150 ohmový. Pojďte stačí. Tak, pak dioda se zapojí plusem na ten pin 8 a minusem tady na GND. Na diodě poznáte, že plus kožet má tu delší nožičku a uvnitř té diody je to menší a ten větší kousek to je minus. Takže na ten delší připojíme rezistor a teď tady připojím kabel na to GND, to je minus. Tak, teď je to připravené, jenom připojím kabel. Tak a teď se přesuneme na počítač, kde vám ukážu celý program. Takže teď budeme pokračovat. Takže tady je celé Arduino IDE. Takže tady je normálně, tady dáte ověřit. Tam se to ověří, jestli jste tam neudělali nějakou chybu nebo něco. Pak tady je nahrát, tady to nahrajete to Arduino. Tady je nový ten list. Otevřít, takže tady si můžete vybrat nějaké, tady máte knihovny. A tady máte různé projekty. Dneska budeme používat ten tady Blink. To je tady ten, akorát já jsem tady přehodil. Jsou tam ty osmičky, z těch pinů 8, tam byla 13, protože je to už nachystané na ten pin 13. Takže já jsem tady dal pin 8, na který jsme zapojili tu LED diodu. Pak dále tady uložit a tady v nástrojích si vyberte vývojovou desku, kterou máte. Tady na výběr plno, já už tady mám doinstalovaný různý, třeba tady čip ESP8266 a další věci. Pak si vyberte kom, na kterým to máte připojené. A tady, když máte originální Arduino, tak AVR ESP. Tak a to je všechno. Tak a teď popis toho kódu, takže tady to void setup. Tak tady je všechno nastavení, kde co je, jak to je a tak. Takže tady dáte jenom pin mode, na kterém pinu to je a co ten pin má udělat. Takže připojím na pin 8 a je to output, takže výstup. Pak další je void loop, takže to je smyčka, takže toto se bude pořád točit dokola. Takže když zapíšete, že osmička pin je vysoká, takže je tam 5 V. Ono to počká 1 minutu, teda ne minutu, ale sekundu. Tady těch 1000, to je 1 sekunda. Pak znovu to dělá, tak teď to bude na pinu 8, bude low, takže tam bude 0, takže tam nebude nic. Tak tam jako nebude 0 V, takže jako se to vypne, zase to počká tu 1 minutu, tu 1 sekundu, nevím, proč se mi to plete. A pak zase to jede odznovu, takže to by to mělo blikat. Jako bliká to, už to mám vyzkoušené. Takže já to nahraju, tady dáte jenom nahrát. Teď se zkompiluje ten projekt. Čekáte si, než to bude. Teď se to nahrává a už je to konec. Už mi to tady bliká, takže vám to nahraju. Takže můžete vidět, že dioda bliká, já už jsem to dělal ze stativu, abyste to pěkně viděli, že to krásně bliká. Tady vám ještě ukážu, jak je to na tom. Tady je to na tom pinu 8. A teď to máme připojené. Toto je takový napájecí zdroj. Tady. Jenom přivedete to nějak do 12 V, víc bych tam nedával, aby se to
aby tam nebyly moc velký ty ubítky, protože jak kdyby to dá kdyby na 5 V a už je tam velký to napětí na tom ubírá se, takže ono to pak hodně hřeje a už to není tak dobré. Pak je to, že mám takový vypínač. No a USBčku na výstup napětí a tady si to normálně připojíte do toho a tady tím jumperem, když to tady udělám, tak tam si nastavíte, já to předám někde jinde, si 5 V, vypnuto nebo 3,3 V. Takže já když si tady propojím ty poslední dva, tak tady mám 3,3 V. Tady. No a to je stejné i na druhé straně. No takže to je to Arduino a teď to teda bliká. Tak to bude všechno. Pro další tvorbu dejte like, odběr a v příštím díle bude nějaká pitva. A to je asi všechno, takže já vám děkuji za zhlídnutí a do komentářů napište, co bych měl dát pitva nebo natáčet, co byste chtěli za tutoriál. A pak je tam anketa u minulého videa, kde si vyberete jak u videa Raspberry Pi, tam si vyberete, jaké video byste chtěli dál s tím Raspberry Pi. Je tam 2 možnosti na výběr, myslím teplotní čidlo a hodiny reálného času. Takže si vyberete v anketě a podle toho to zveřejním první, co vyhraje. Takže se mějte, čau.